Což pak znovu. To máš to zase to, ne? Já to budu vždycky z toho hodně. Takže já se rozhodnu, že já jsem master of... Já jsem Rengen. Já jsem Rengen. Já jsem Rengen. Ty podporuješ mě. Ty podporuješ mě. Ty podporuješ mě a já podporuju naše ptáva. Čili tady nejdi. Já nemůžu na tebe. Jo, ty můžeš jenom na Michala. Já nemůžu na tebe. Já opravdu jsem na tebe. Nemáš. Nemáš. Že nejsiš... No. Aha, to bude na rival. Já jsem jenom na rival. Jasně, OK. Jo, to je všechny časa hrajeme milý, ty vole. Čiž mají, když byl blbej, ne, že to je pešteš. Myslím, že to šťu, tak jo. No, už se stalo. Já bych to ještě. Já bych to ještě. První kvůli jsi měl 4 rezervy, pak to mám teda 5, ale pod smazat si překavky odhodí. No tady se budeme hrazně odhodat. Ketlin. Je to ještě hodíš Ketlin, ale teďka jsem to tomu zradil na noc. Je to možný. Já jsem pod tím jenom šel. Ale je tam, víš? Ale je tam. No, tak děkujem, že jsem to řekl. Prozradil jsem věc, co jsem dělal. Já, ale nevím, prozradil jsem se. Ty jsi jenom naložil, proč ne, že? Co nic mi bylo, ne? Ten už se tady žil čem ukáže, že jsem to tady ukázal. Je pěkné, no. To je vůbec špatný, hele. Mohu. Ještě něco tam nasypeš. Co si vezmeš? To asi stačilo. Tak jsem si úplně jistý. Ale to fajn, tak víš, že si máš vždycky soupeřat, jo. A vždycky vyspojit. Až podobnou dáme takhle. Vlastně, že ne? Ještě aby jo. Dobře, tak to je taky no, dobrý. To je nějaké vyzlení, že máš nějak dvě? Pozitivní, že už máme přijde. Znovu. Jako včas to bylo však jen, ale hraje se v pěti. Je. To se nám nahuje, kdo si co vybral. Jo. Ne, ne, to už to nevíš. Zatím náš potom. Jo, ti to je. Tedy nevíš, co jsi vzal. Ty můžeš odhadovat, co jsi vzal, jo? Tak jsem tady brný, já jsem tady vzal. Jediný, kdo ví, co jsi vzal, no, to dá 20 goldů a 3 plaky. Nemusím, já už vím, co vzal. Já bych něco vzal. Já ty balík vzal, takže co máš na mysli. A tak tenka jsem udělal, že jsi vezmi dobrý. Tak už to umím přizpokojit. No. Takže ještě jednu. Ty ještě jednu. No, vlastně.
Takže máme rezervy. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Takže já si zkusím nějaký vyměnit, jestli nemá něco zajímavého. To je milý, jo? Je to milý, jo? Šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. Takže ty mě vlastně podporuješ. Já říkám, ty mě co ty podporuješ. Já podporuji, udělal jsem. Šip. To jsem já. Takže můžeš jenom na bránku. Výborně. Takže jenom na bránku, co je dělal. To bude hodně s tím. Když vyhraje, když už to hraje, tak tam. A to je to vyhovo ta armora, ne? Když vyhraje, on je nám si taši zničí. Takže je jasný plížení docela. Zastou ten plus to podle. Moment. No jasně, či nevím, jak jsem teď jsem mnoho dopil. Michal, ještě dopil, Michal, chci dopil. Ještě nějaký volný pechku, já bych to dopil. Jakože, štvrtinka, to je nějaká štvrtinka, nevím, jo. Já to pošlu tady ke kolegu. A když já spavím, to je co není co jde, no. Ty vole, tak fajn. Zapnu a přidám si jedna. Zde nám taky fakt. Jasně. Hmm, to je dobrý. Takže by bylo dobrý, ale... A věří, jako věří, jako nemůže, což je docela podstatná. Já nic nedělám. Ale nevím, co dokážeš, že jedno z nás to může. Já to. Že na to mluví. A nejsme rivalové, takže nic. On je první hráč. Já se neúčastním ještě, to je tam nepostavit. To je jedno. Ne, ale vyhlášení útočník. A všech vyhlášení útočník výzvy. A ještě, teď jsme se vám bavili, je v jednu dobu, takže ona se účastní už dlouho, ty máš tu reakci. Ty nemáš tu reakci. Takže ty bys nedostal ty pavy. Ty bys nedostal ty pavy, že jsem se vzal a mě jasně. No, vyhlášení útoku, ta proti útočníku a vyhlášení útoku, deklarace útočníku a blížení rozdělení ve stejný čas. Takže my jsme se Začnu. Stejně jako s Winterfellem, kdyby první vyhlásil i Winterfell a měl první reakci, tak by tam vyhlásil, že by tam bylo prostě to, že a jel. Ale já jsem se Já jsem největší brouka.
pijenie tak. Ale to právě není výherní stavy. No. A to mě úplně jedno. Ty jsi asi postral. Opačně. Já jsem pod ním nepřišel, tak to funguje. Ne, jak to funguje? Podle toho, kolik mají na sobě goldů, tak podle vytištěný síly si nemůžou postavit postavy. Takže kdybych na ně měl dva, tak soupeřové postavy se silou dva si nemůžou postavit. Takže tady, Ára by se nepostavila, jsem se by se nepostavila. Ale to tady mám pojištění. Ale oni stojí, takže to je pohodně. Já teď já. To je vám nevyložený, že jste dneska vám. Můj půl je lepší než tu. Protože mám půl sedna rojky. Můj půl je... Co? To samo. Zrovna tomu, že to asi... Tohle kolonem by asi lezlo skvůli to příští. Dám horně a nám se ho zamačí. Já ti budu říkat, mám tam tady jen startu a baterní pak. Má vyložený arter. Tam někdo hraje. Co? Jo, ale to máš nic. Jo, ale to Pojď, ale pojď. Tohle si budu. Hele, vůbec je to nevěděl.
Já ten event mám rád, proč mě nepřišel se úplně změnit. Oni koukám, že všichni mají takový první berety. Samý lepší. Ty bakr si vrtu na ty. Co je jiný? Buď kámoš. Já čino. Buď kámoš. Počkej, kámoš znamená, že chceš, abych tohle nebo tohle si dal do ruky. A ne, to se nesmí. 50% šance, že se trefí do té dobrý karty. Koper, jasně. Dobře, možná se dá osnačit. Já taky mám čtyři. A ty máš? Já mám víň, mám víň. Tak začni. Tak já to nezruším. Moc děkuju. Ale já nechci, aby tam byl. Takže to mě. Ty se tam ještě karty v reakci. A to pět vybereme my? Ne, já si to jsi první. Takže ty, já si to do toho vyndám. Ne, ty už si to jsi na čtyři. Kdyby tady někdo ušačil s tím balánem. A to bylo něj poslední. A ono se to v milí asi docela vyplatí na ten poslední. Jo, kdy, no, tak jako já teď nemám dobrý karty. Myslím si, že většinu no, je. Tak si ho tu kartu. Ano, to je do milíčka, to není. To není normální. Ale o to nejde, že bych chtěla dát, ale jsem nikdo neviděla, mám to tu. No. Na vláda si vláda. Tak to uděláme ze dva. To tak jo. Já jsem Samaria, co bylo ne, vyvolil jsem zuba. Já podporuji pobočníka krále. To jsem já. Ale kluci, jak dobře já jsem. Já jsem to, co? Ne, Já jsem pomohl, ale na 4, já vůbec nevím, kdo vlastně. Máš 5? Já jsem tam nedobíl, já jsem myslel, že on je jako, že má 3, víš? Za 4. Já jsem pomohl taky 2. No. Zkusím moci. Takže já si nešel na té ucha 2. No vidíš, to bylo nevím. Je to rybou. No co, já si dám... No, já jim to zase navýším. 7. Měli jsem. Ale dark. Co? To je těsně vedle. No, trochu. Na tebe... Ty peníze nemáš, že máš bylo vlastně. To je právě on tam víš, kdo začne a pak kobylky. To nechám. Dobrý, tak nebráně. Takže vše. Ale na půl páteř. Na půl smáš? Jasně, na půl. Tak
On bych mám zhodit všem karty, ale nespustím to. A je. Takže... Vojenský. A já mám něco, ale je ta plán. A je oni vůči našim plánům. Jo. Že by si si měl skriplit sám. Jo, to je jako si. Ale to je to. Já teda jste pár krátkou před to. To je to, co je to, máš to, že jo? Ale nikdy si já. Ona ty koraní klidně dej, že asi na tu pane bude. No. Jasně. Já to mám jako standardní balík. Tak omlouvám, že tam jsou takový jelené. Tak můžeš. Ale už A si vezmu tu královskou cestu, myslím, že tam dával nebo něco. Pářský. On chce mít tam pokém, víš? Bude mít pokáky víc? No, co já s tím budu tady? Tady? Ne. Nebrávě, ne. Sobě si tapnu. To já bych chtěl, jak jsem zahrál. Hmm. Nebrávě. Tady. Ale jako když nějak nezačne, tak jsem se chtěl nebudu tak komu. No tak, já nic nezměnil. Já jsem se snažil, že já jsem nic zašlo. Tak to, tak se dohodneš. Takže, tak jim to dáš tam na buch, jo? Čečkej, to můžu přeposlat někam. Mě podporuješ, no. Taky kolem o tobě. Tam to bude nebráně, a ještě jsme jedna. Ale by si chtělo. Chápu. Ale počkej, dostaneš kartu, ne? Naopak, za zřímateli. Ty se teď nemají čem bránit. To se nemá někoho, kdo se nemá jak bránit. Takže si taky nemáš jak bránit. Ale bys měl být. Tak dám to. Dobrý. Manipuluje za 5, za 2. Za mě. No to jenom, je to karta. Ale pasivní mají fungují. Nefungují ty velké věci. Co jsem napsal, že tam nefungují. A tak to, já nevím, jak to funguje, tohle přidá nikdy. Protože to je 6, já mám stejně 8. Takže jako by ten... I 8 až? Já mám 4 a 4. 4. Jo, vlastně, ono má jasně. To je vlastně bez. Ano, to je jasně. Ty to máš ten start dalšího kola, no? Tak to bylo.
Já mám tohle jakoby use, to by marku. Jo. A... Určitě je custom blackton. Hlavně to, nemůžu hrát vrtulníky, události a
černí je zhodím všechny kluky. Ani lokace. Jo, jdu power. My je docela jako brutální. Já myslím si, že hrajou tak jako 6. V 6 hrajou si myslím milí. Myslím si, že to je docela hustý. Jo, takže ty jsi... Jo, zpátky Ariu jsem si dělal. Tak to máš 4x na military, 3x na military. Jo, už jsem zpátky. No, okay. Ještě mě to podívalo. No, jasně, je to tvoje, no. Mám takovou pakčníka. Můžete, že mu dělal, že se dali přežít. Aspoň nyní to dali. Domnívat se teda asi moje. Já to už jsem. Tak, střed. A, teď. Tak mám asi myslím. Co je lepší, něco dobrýho, co to bude. No jo, no. Já genau. Tohle fáze, tyhle fáze by byly na záchod. Takže finálový stůl nebude. Jo. To nemáme rád, že? Já můžu, kde máte rád, ale mě docela těší. Zkusím mít první. Tak to je, ty podporuješ mě, ne? Ne, ty podporuješ mě. A my jsme zase mezi sebou patlami. My jsme zase mezi sebou patlami. A já jsem jenom tebe jedná. A my jsme taky rivalo. Já jsem rivalo na tebe, a my jste mezi sebou rivalo. Vlastně máme stejný jako předtím. A já si myslím, že můžeš hrát. Že ty. Takže tam provozáš štít, já jsem vzal pět. Dobrá, mám teda tři zlaté oky. Slednám to o jeden. Mocenskou značku a vedle plus jedna to tak máš. Za jeden dám štít. To všechno. Ne jako charakter. Není to charakter, ale plus jedna. Za jeden dva. Jasně. Severní ležení a za dva si vedle dva zlatělky. Severní ležení. Je vše. Ale ještě. Jo, to by bylo rumunskou. Ne, ještě. Nemám druhý. Já tam jenom mám. Myslím, že si dám tady bodyguarda. Teda pokud tam nevidí, že je proxy. Ani, ale... Došli jako došli bodyguardy trochu. Já myslím, že bychom měl diskvalifikovat. Ty hajzle. Hodně široký výběr, takže... Já jsem pro. Ale to není fér, ale tohle to. Zahraj pak vlád, ten stavěj mám tam trochu první. Čtyři si asi nechám, no. To je náhoda. Vyspresl se. To jsem si trošku přál. Ty vole. To je náhoda. To je náhoda. Tak já osobně myslím, že nikdo z nás nemá vlád. Když jsi nedal starky, už tam nemůže vám dělat. To by tě stalo se nikdy, že? Ale to mám, ale... Jsi to asi přehlý. Nebo takhle, oni tam v tom rovně fakt udávali nový karty. Nebo tam dávali všechny karty. Ale no, tady jste tu si hodně. Nebo to, co tam hodně tam stále. Takhle, jasně. Já si myslím, že ve volu bylo vlastně. Já si myslím, že ne. Ne, protože jestli v tom fagu, co byly teďka nové, jestli byly všechny kamery, a nebo jestli to byly jenom ty prostě měli přidaný. Tak nebrám. A to by stejně mohl, i Lidl stejně mohl ambuš, stejně mohl. Ale tady? Jo, to není karta ve hře asi. Ty noční mu lidi zachránil, no, ty strkáte. Já jsem v tom, že... Já jsem zase něco jim dostal, já jsem zase ten gol. To nemůžu, já nemohu, můžeš. Tak to by bylo... No teda myslím si, jako vlastně... Já jsem počítal s tím, že dvakrát spustím přes to hotel na právě. Víš? Že bych to přes to spustil a to by vyšlo, to jsem měl spočítat. Ale teď tady. Ještě jednou dík. Pěkná hra. Ale určení zůstává. Ale králem furt králem.